Kol z hnutí pro Prahu 11. Já jsem byl chvíli pryč, tak nevím, jestli jsme v kapitole 34 nebo ještě 31, 2 školství nebo v čem jsme. Ještě 31 plus 32 školství, prosím. Školství a to Buňkoviště je ve školství, pardon. Aha, dobře. Tak já budu mluvit jenom o tom. No, tak právě to mi přišlo jako mimoběžný, ale když se tady probírá teda, tak já bych se k němu vrátil. Jak tady pan Prokop říká, čistá škoda 750 000 a vedlejší škoda 110 000, ale vedle toho je úspora 9 milionů, že se to Buňkoviště, ty šatny pro tu Hanspalovskou ligu, na kterou chce Dukla rozšířit tu svoji komerční činnost, prostě nepostaví. A já úplně nechápu, proč by se tady mělo stavět nějaký šatny za 9 milionů, které by především měly využívat nějaký externisti, a těch 9 milionů tady chybí x dalších položkách v rozpočtu, takže prostě na městskou část přišla finanční krize, nebudeme si říkat teda teďka, když to nechcete slyšet, kdo jí zavinil a proč jí zavinil, ale prostě některý nesmyslný projekty, který tenhle ten projekt je úplně totál nesmyslný, se prostě musí vyškrtnout. A já v tom fakt tady nevidím za 9 milionů prostě. Ne, já navíc jsem, pardon, já jsem dlouholetý orientační běžec a my jsme tedy používali přírodu jako šatny, všechno, a tady prostě fotbalistům ještě většinou mimo Prahu 11 budeme dělat zázemí za 9 milionů. Mně to přijde úplně zrůdná akce prostě. Takže já určitě budu hlasovat přes výhrušky pana Prokopa, může si to podat potom kam chce. Já samozřejmě budu hlasovat pro to, aby se tenhle ten nesmysl z toho rozpočtu dostal pryč. Tak děkuji. Já jenom na vysvětlení, proč jsme vlastně jakoby v 34. Bylo to proto, že pan kolega Štiller navrhoval Buňkoviště, jeho na finanční náročnost poslat do kapitoly, respektive do školství 31 plus 32. A já myslím, že teďka je naprosto ideální příležitost dát tomu znovu nějaký řád. Já myslím, že se ke školství možná tam ještě někdo hlásí, ale pojďme tedy začít od začátku těmi oddíly, aby jsme mohli pokračovat nějakým pořádným způsobem. Takže navrhuji oddíl 21, oddíl 22, oddíl 23, že bychom teďka vzali. 21 je krátký, drobný v rozpočtu, pak je 22 doprava, tam myslím, že tomu samozřejmě věnujeme diskuzi, 23 vodní hospodářství, můžeme takto pohromadě, že bychom to vzali v bloku, a pokud někdo je ještě přihlášený ke školství, tak samozřejmě má právo vystoupit, tak aby ale pan vedoucí věděl, že to má nějaký v úvozovkách konec. Děkuji. Prosím, paní kolegyně Svitáková. Tak, dobrý den, Natalie Svitáková, Hnutí ANO. Děkuji za slovo, paní starostko. Já bych jenom chtěla reagovat na slova pana inženýra Kosa. Tak ty šatny nejsou primárně pro Hanspalku a mimo pražské fotbalisty. Je to primárně proto, aby naše vlastní děti se měly kde převlékat. A právě proto, že používáme v současné době převážně šatnu jako venkovní prostor, tak spousta dětí je nachlazená, nejsou schopni ten sport provozovat v takové míře, jako by mohli. A to jenom z důvodu, že nemají dostatečné zázemí, kam se po tréninku dostat, kde by se mohli ohřát a kde by se mohli vysprchovat a podobně. Takže to je hlavně pro naše děti. Děkuji. Děkuji. Technická, pan kolega Kos. Já k tomu, co tady paní Svitáková říkala, možná, že by hned na začátku svého projevu měla prohlásit, že je v tomto bodě podjatá, protože je samozřejmě nějakou členkou, zaměstnankyní, já nevím úplně co, Dukly, který vlastně tahle ta věc se dělá pro Duklu Jižní město, což je tady dlouhodobě politicky prosazovaný oddíl a má tady nadstandardní výhody, dostaneme se k tomu určitě v kapitole sport. Děkuji. Technická paní zastupitelka Svitáková. Děkuji za slovo. Já bych jenom chtěla podotknout, že tohle neříkám jako členka klubu Dukla Jižní město, kde ani členkou nejsem, jsem fakticky členkou klubu ABC Braník. Nicméně tohle je pro děti z městské části. To není ani, já nevím, jak vám to mám říct, pane inženýre, já chápu, že máte vzájemné antipatie s předsedou Sýkorou a že vy jste oproti tomuhle zaujatý, nicméně já se snažím rozvíjet děti na Jižním městě bez ohledu na jejich klubovou příslušnost. Děkuji.
Technická pan Prokop, ale prosím technická, ano, nebo faktická, krátká. Technicky reaguju na pana Kosa. Jako pokud máme hlásit podjatost k celému rozpočtu, tak já nejsem schopen v tuto chvíli kvalifikovaně říct, jestli jsem k něčemu podjatý nebo ne, já tomu nerozumím. Ten rozpočet je tak rozsáhlý, že já teda hlásím generální podjatost k rozpočtu taky, protože je dost možné, že se tam objevuje pane něco kolego, směrem k mým dětem a podobně, kam chodí. Takže já tomu nerozumím, co po nás pan Kos chce, jakou podjatost. Pan kolega Štiller. Štiller, Hnutí pro Prahu 11. Já bych ke svému návrhu rozpočtového opatření podotknul jenom to, že, jak tady zaznělo ze strany paní Svitákové, ona se staví za odpovědnost těch dětí, které trénuje, kteří chodí na Duklu, ale já se stavím na odpovědnost na ty děti, které chodí do našich 9 základních škol a tuším asi 13 nebo 14 mateřských škol, a tam vidím daleko efektivnější využití těchto prostředků. Děkuji. Tak poslední, tak děkuji, paní Svitáková. No, zrovna jsem chtěla říct, že budete poslední v této výměně názorů. Oddíl 21, 22, 23. Prosím, pan Prokop. Dobře, děkuji za slovo, Ondřej Prokop, hnutí ANO. Já už jenom velmi krátce tady k té poslední věci. Já úplně rozumím, já se pokusím odpolitizovat, odhlédnout od všeho ostatního a rozumím to, tomu, co říká pan Štiller, má to hlavu a patu, ale kdyby to tady říkal před 6-8 lety. My jsme teďka na konci toho projektu, já nerozumím tomu, proč pan Štiller nenavrhoval toto před nějakými 8 lety, když se začínalo, když to bylo ve výhledu, když se s tím začínalo. Protože v té době by dávalo smysl říct si, tato akce je zbytná, nedělejme ji, ale po 8 nebo nevím kolika letech příprav, projektové dokumentace, soutěže, vůbec nedává smysl tuto chvíli tu akci ukončovat. Pane kolego, já se hrozně omlouvám, ale už jsme opravdu daleko. Ne, já vím, že by to... Jemu jste nesebrala slovo, tak mi nechte taky domluvit. Já taky ty technické jim nedám, takže já vás prosím, aby jsme se vrátili 21, 22, 23. Já myslím, že ta přestřelka stačí, možná toto bude jsme ještě... nedokončili, já se omlouvám. Pojďme to řešit v té kapitole v oddíle 34. Ano. A já prosím kolegy, jestli by mohli tyhle tu, protože je mi jasný, že nemají technickou, aby to... Prosím, tak zvážili já a ještě slovo dostane paní Soukupová. Ne, já pokračuju dál s řádným příspěvkem na oddíl 22-23, děkuji. Tak, prosím.